吧。Objeros con los palos torpes. Dumpkill. Ore da tiro Eva. Ore da tiro Eva. Eto dam. Ale jde tam, kamaráde. Ups, a přes, a pojď. Ty krásu. Ty jsi tady doma, lidi? Ne, no, dobrý. Někdo jiný. Dobře, a to je Hulipán, chlapci, dívejte se na něj. Šup, šup, šup. A minul fanky. Vypad. Mazaný.
zpívat, tam se to zahrá. Vypad. Slušně, víš? Levá, pravá. A ty jsme hráli do... Já to vemu tak jako neoficiálně, protože mám pocit, že tak, jak se setkáváme, že už je to takový opravdu přátelský a rodinný. A jsem moc ráda, vlastně letos je to už po 16. co se setkáváme. To počasí, já jsem ještě v pátek jsem si říkala, buď zmrznem nebo zmoknem, bude to hrozný. A pak jsem zjistila, že někdo tam nahoře nás má rád. Federaci, že nám dá šanci, abychom mohli naše sponzory a přátelé uvítat na tomto turnaji. A těm sponzorům a přátelům chci poděkovat za jejich velké, štědré srdce. Dovolím si navázat spíš asi na Renu, protože opravdu nás tam má někdo nahoře rád. Já podezřívám Goldyho, protože když vidím výsledky, tak jak bylo jeho dobrým zvykem, tak nás velkou většinu zase vrátil na zem. Protože to žádná velká hitparáda není, takže zase buďme pokorní a snažme se takový i zůstat. Ale v každém případě chci jménem federace poděkovat jednak Marušce a jednak Láďovi za jejich práci pro nadaci a konec konců i za jejich důraznost, protože díky jí konto funguje velice dobře a Jakuba zmiňovali, hole, jdou tam, kam jít. Vám všem děkuju jménem federace, vám všem samozřejmě taky. No a v tuto chvíli už vyhlásíme výsledky, budeme vyhlašovat tu kategorii, kterou Goldy teda neměl rád.
protože on chtěl vždycky, aby turnaje se hrály teda na rány. Vy jste si to dneska trošku užili. Tak dobré odpoledne všem. Já bych moc chtěla poděkovat České golfové federaci i Golf Resortu Karlovy Vary, že se ujali tehda vlastně před 16 lety, rejí. Tak, jo. Vy, co mě znáte delší dobu, víte, že pan Goldscheider byl můj první šéf na České golfové federaci a v podstatě si mě i vybral, nabídli mi místo pracovat na sekretariátě pro ČG, dělám tam už přes 20 let. Takže hodně pamatuju našeho Goldyho, děkuju mu za spoustu věcí, spoustu jsem se s ním naučila. Díky golfu i federaci jsem poznala mraky lidí výborných, je to škola života. Golf mi je opravdu hodně dál a doufám, že nám všem ještě bude dávat. A dneska jsme se Zdeňkem říkali, kdo si myslí, že golf není adrenalinový sport, takže se plete. Takže doufám, že nám to ještě všem dlouho vydrží a budeme moct se tady prohánět za tou bílou kuličkou a hlavně nás to bude všechny bavit a o to jde. Takže ještě jednou moc děkuju. Doufám, že jste si hru užili a že se zase sejdeme v příští rok v nějaké podobné sestavě nebo ve stejné a zase nás to bude bavit, tak vlastně pořád. Díky moc všem. Na řadě, vyber si kytičku, my to máme takhle udělaný. Tak. Pan prezident ji předá. A druhou kytičku předá Zdeněk Marušce Štylerové, protože velké díky za to, jak se ujímá těchto turnajů na České golfové federaci a jak se nám ujmula. Takže Maruško, děkujeme ti moc. Moc děkuju, že jste přijeli. Myslím, že jsme se tady sešli sami slušní lidé, já na to kladu velký důraz. A Zdeněk, která má právo veta, kdo se zúčastní a kdo ne, ale myslím, že jsme spolu ve shodě a že jsem žádný takový ty lidi, kteří nejsou féroví, nechceme a nepustíme. Takže do roka a do dne po mezinárodní mistrovství na rány se tady zase sejdeme tradičně v neděli v srpnu 2017. Těším se na vás. Někoho nevidíte, koho byste si mysleli, že byste měli vidět, tak to bylo veta, jo?